Čau. Dneska přicházím, řekl bych, celkem zajímavým videem, protože po hodně dlouhé době jsem si tak nějak řekl, že by bylo možná i dobré vám tak trochu říct, proč jsem známý, jak jsem se stal známým, slavným, nebo jak chcete, a vlastně kde začala ta má cesta toho známého člověka na internetu. Jak to všechno začalo? Řekl bych, že to nějak zhrnu, jenže já pokud se tady o tom začnu bavit, tak budu mluvit hodně podrobně, takže nevím, jak toto video bude dlouhé, každopádně pokud vás to zajímá, tak se určitě dívejte, protože dneska si povíme něco o těch mých začátcích, o mých vlastně, jak jsem pokračoval, kde jsem všude se ukázal na internetu, odkud všude mě vlastně můžete znát, a hlavně vám řeknu, jaké kauzy na YouTube mě, dejme tomu, proslavili nejvíc. Abych vás tak uvedl na pravou míru, dneska se budeme bavit asi o letech 2012 až 2020, protože v těchto vlastně 8 letech působím na internetu, ať už na některých sítích, tak třeba i na jiných, ale to všechno pěkně od začátku. Než začneme, dejte tady like, pokud se vám video bude líbit, dejte mi i odběr, pokud mě ještě neodebíráte, a my už jdeme na to. Abych tak nějak začal, já jsem typ člověka, který vždycky chtěl být nějakým způsobem známý, ač jsem teda působil dříve jako introvert, nebo aspoň velký trémista ve škole. Nemohl jsem mluvit před třídou, nešlo mi to, byl jsem hodně stydlivý, měl jsem trému, nemohl jsem pomalu říkat ani referát, básničku nebo něco takového, teda aspoň na základce. Mi to hodně vadilo a v dnešní době už je to trošku jiné, protože YouTube mi k tomu dost pomohl. Ale i přesto jsem chtěl být vždycky tak trochu středem pozornosti, i když jsem se v tu dobu dost styděl za svůj vzhled, hlavně teda za své zuby. Ale dneska už je to úplně naopak. V roce, řekl bych, že to byl přelom, teď si nejsem úplně jistý, 2011-2012, jsem měl Facebook profil a v tu dobu bylo hodně populární mít hodně přátel, teoreticky i sledujících. A Ondra Vlček potřeboval jít tak trochu s davem, jak se říká, a já jsem si přes různé přidávací hry, které v tu dobu byly, že byly nějaké příspěvky v různých skupinách, jste tam napsali svůj věk nebo město, odkud jste, a všichni, co vám to lajkli, ty jste si postupně přidali, nebo naopak vy jste lajkovali komentáře ostatním a oni si přidávali vás. A takhle to netrvalo moc dlouho, několik týdnů, možná měsíců, a měl jsem na svém facebookovém kontě 5000 přátel. 5000 lidí, o kterých jsem nevěděl vůbec nic, maximálně to, kolik jim je nebo odkud jsou, ale to mi v tu dobu bylo úplně jedno. Já jsem byl rád, že mám 5000 lidí v přátelích, kteří o mě tak trošku ví a přitom vůbec neví. Ano, v tu dobu, jak jsem měl těch 5000 přátel, tak tam byla i možnost, aby vás lidi sledovali. Jinými slovy, když vám někdo dal žádost o přátelství, poslal, tak už to nešlo, jako protože jste měli plný počet přátel, což bylo těch 5000, a automaticky spadal do sledujících. Takže jste mohli mít třeba 5000 přátel a k tomu třeba dalších 5000 sledujících. A to už mě vedlo k myšlence, už v tu dobu, v roce 2012, že bych mohl s tím zkusit něco dělat. A přesně v tuhle dobu jsem si založil svůj první YouTube účet. Vůbec ne ten, na kterém teď točím, ale úplně jiný. Měl jsem dva YouTube účty, které jsem používal, jeden jsem dokonce už smazal před, myslím si, že před rokem a nějakou dobou, a ten jeden stále existuje a funguje. Mimochodem, všechny odkazy, všechny sociální sítě, které ještě dohledám a budu o nich tady v tomhle videu mluvit, vám dám dolů do popisku, takže pokud vás YouTube nebo nějaká jiná sociální síť bude zajímat, určitě se můžete podívat. Na Facebook do statusů jsem dával něco ve smyslu, pokud tady bude 100 lajků, tak s ním 10 červů nebo něco takového, nebo 10 mravenců, už si nepamatuju přesně, s čím jsem začínal, ale vím, že na tom YouTube účtě byly právě tyto videa. Jedl jsem tam mouku, jedl jsem tam citron, jedl jsem tam červíky, jedl jsem tam mravence, ještě dokonce nějaký mix všeho možného, majonéza, kečup, tatarka, nevím co všechno. No ale tyhle videa byly vážně zajímavé a jak říkám, vznikaly v roce 2012 a v tu dobu neměly víc než pár stovek nebo možná málo, ale opravdu málo, pár tisíc zhlédnutí. Ale bavilo mě to, určitě jsem to nedělal kvůli penězům, v tu dobu tady jeli úplně jiní lidi než jako já, vůbec jsem nebyl populární. A proto jsem si řekl, že takhle bych to úplně nechtěl nechat. A už jsem měl nějaký ten potenciál, sice tam bylo jenom pár stovek odběratelů, ale chápete, v tu dobu to bylo pro mě něco úžasného. Ke konci roku 2012 mám pocit, že to byl listopad, jsem si založil tenkrát velice populární, řekl bych, otázkovou stránku, ona to nebyla ani sociální síť, Ask.fm. Pokud někdo z této doby tady je, kdo to zná a používal to už v tu dobu, tak teď vám bude třeba kolem 20, ale pokud se na to díváte, napište mi prosím, že tu stránku znáte, a pokud jste i mě znali z této stránky,
tak jste neskuteční. O co tam šlo? Lidi vám pokládali otázky a vy jste na ně odpovídali. Jak prosté. Já jsem na této stránce byl velmi známý. No, možná to teď zní trošku egoisticky, ale je to opravdu pravda. Vy jste odpověděli na nějakou otázku a lidi vám ty otázky mohli lajkovat. A já jsem v jednu dobu, možná měsíc nebo dva v kuse, měl nejlajkovanější Ask FM profil v Československé republice. Samozřejmě myslím Českou republiku a Slovenskou zvlášť. CZ/SK, chápeme se. No a bylo to velmi zajímavé, protože tam nebyla možnost jenom odpovídat slovně, ale také videem. A já jsem tam začal točit videa a opravdu ve velkém. Teď vám tady dám určitě screen toho, jak to vypadalo, ten můj profil. Mám tam asi 18 000 odpovědí, což znamená, že velká část toho tvořila videa. Neříkám, že úplně všechno, ale nechápu, kolik jsem nad tím musel strávit času. Jediná nevýhoda této stránky byla, že jste nevěděli, kolik lidí vás sleduje, jenže já jsem měl opravdu hodně lajků, stovky lajků a pro mě to bylo něco úplně nového než tenkrát Facebook, protože tam jsem sice dával nějaké statusy, nějaké fotky, ale nikdy to nebylo tak úspěšné, jak právě na tom Asku. Čas plynul a mě bavilo strašně dělat tyto otázky, teda odpovědi, video odpovědi prakticky. A přicházelo spoustu tvůrců, kteří byli tenkrát na Asku známí a byli to askeři, něco jako v dnešní době youtubeři. Přezdívalo se jim velmi zajímavě. Například já, když jsem měl přezdívku nebo jméno Ondra Vlček, tak my fanoušci se nazývali Vlčkověrs. Vždycky to znělo takhle, že tam bylo to years a každý, kdo měl nějakou přezdívku, nějaké jméno, tak podle toho si nějak ty své fanoušky pojmenoval. Možná to víte, možná ne, ale několik dnešních tvůrců na YouTube už v tu dobu byli známí na Asku. Například Sweety Market, Markéta Vašířová, která se tam proslavila hodně písničkama, Denis Kubík, Aird, který byl vlastně známý už předtím na Facebooku a to hlavně kvůli svému vzhledu, protože v tu dobu vypadal úplně jinak, než vypadá dnes. Byl takový ten typický svek kluk. A potom například Prokop Holý, kterého možná někteří z vás budou znát, anebo Fajne. Potom tam byli ještě další tvůrci, kteří na YouTube nějak nepřešli a se kterýma jsem se bavil i, ne že osobně, ale prostě přes ten Ask. Například Kapusťák, Papíček, Dominik Fojtách, Doduš, Uli, a nevím kdo všechno, prostě bylo tam spoustu, opravdu spoustu lidí, například ještě Alex Asgary. Nevýhoda této stránky teda byla to, že jste neviděli, kolik lidí vás sleduje. A jednoho dne Ask.fm tuto funkci přidal. A můžu vám říct, že mě málem švihlo. Protože nevíte, kolik vás lidí sleduje, odpovídali jste pořád na otázky a tak dál a tak dál. A najednou jsem tam viděl, že mě sleduje 20 000 lidí. To bylo něco úplně jiného, než to, že mám v přátelích na Facebooku 5000 lidí, kteří mě vlastně požádali o přátelství donuceně nebo z donucení. To, že mě tam sledovali lidi na Asku, to bylo už jenom jejich jako čistá iniciativa k tomu, aby to udělali a já jsem byl za to neskutečně rád. Sice ostatní v porovnání se mnou měli o pár tisíc třeba víc, třeba 30 a tak dál, ale wow. Mě ale nebavilo dokola točit videa, které mimochodem byly i omezené časově, myslím, že tam šly asi 2 minuty záznamu. A přešel jsem na memečka, na mýmy, na fotky s mojím obličem. Já tomu nerad říkám memečka, protože tohle bylo hrozné. Začal jsem fotit fotky, kde jsem vždycky byl na dvou částech, nahoře a dole a psal jsem k tomu nějaký velice vtipný text. Ano, velice vtipný. Buď to byla odpověď přímo na nějakou otázku, anebo potom později už jsem vymyslel i svoje vlastní věci a těch fotek mám taky několik tisíc. A dokonce jsem si potom vytvořil nový účet na Asku, kde mám dokonce dneska více sledujících než na tom prvním. A nemám tam už tolik odpovědí, protože už jsem to tam tak moc nespamoval. Ale tento účet byl přímo jenom na ty fotky. Ano, to byl už rok 2013. Abych se posunul trošku dále v čase. Řekl jsem si, že je to sice super na tom Asku, ale lidi to chtěli a psali mi to často, měl jsem tam fakt desítky tisíc otázek dodnes nezodpovězených, že bych si měl založit Facebook stránku. Ne Facebook profil, ale Facebook stránku. A ano, lidi, v tu dobu žádný Instagram nějak extra nejel a jel tady pouze Facebook. Dneska už je to trochu jiné, dneska Facebook nemá žádné dosahy a Instagram jede nahoru. Každopádně, co jsem udělal? Založil jsem si Facebook stránku Ondra Vlček, která vlastně, než mi ji zrušili, nabrala, řekl bych, asi 105 000 lidí, což pro mě v tu dobu taky nebudu vůbec komentovat. A tato stránka působila, fungovala, teď si nejsem jistý, jestli to bylo od roku 2013 nebo 2014,
až do roku 2015, takže asi rok až dva jsem tu stránku budoval, spíš asi ty dva roky. Potom ji zrušili úplně z nesmyslného důvodu, ale to tady nechci řešit. Jinak si myslím, že bych na ní působil ještě dneska, protože Facebook byla první platforma, kde jsem si vydělal nějaké peníze. A to úplně jednoduše, často jste se mě ptali, jak jsem si vydělával dřív, nebo co jsem dělal, jestli jsem někdy dělal nějakou brigádu. Ne. Vždycky jsem si vydělával peníze jenom na internetu. A na tom Facebooku tomu nebylo jinak. Někdo mi napsal, že bych chtěl sdílet nějakou stránku nebo nějakou webovou aplikaci, cokoliv. A podle počtu prokliků, kolik lidí vlastně přes ten můj unikátní odkaz přišlo na tu jejich stránku, tak za to jsem dostal zaplaceno. Buď teda podle počtu prokliků, anebo byla fixní částka za jeden článek, za jeden odkaz a tak dál. Měsíčně, pokud vás to zajímá, jsem si vydělal třeba kolem 10 až 15 tisíc. V tu dobu pro mě jako pro studenta, vlastně jsem byl ještě na základce chvilku, pak jsem přešel na střední, neskutečné peníze. Bez toho, aniž byste museli v reálu něco dělat, nějak makat rukama, kdo by si přál něco jiného. Tam jsem byl opravdu hodně populární, měl jsem tisíce lajků na každé fotce. Lidi mě měli rádi, není to jak dneska, že jsem vlastně nenáviděný. Samozřejmě vím, že si za to všechno můžu sám, ale je to tak, byl jsem na Facebooku a teď už přichází to největší a nejdůležitější období v mém internetovém životě. YouTube. Lidi mi často totiž na Facebooku, jak jsem přidával ty obrázky, měli desítky tisíc lajků, psali: Ondro, zkus YouTube. Proč neskusíš YouTube, když je to super platforma, každý je YouTuber. Už právě v tu dobu Fajné, Sweety Market, Denis Kubík přešli na YouTube a byli už celkem dost známí, protože Ask pomalu, ale jistě upadal. A já jsem si řekl, no, já už jsem točil dřív na ten YouTube, já bych velmi rád něco jako natočil, ale co? První video, které jsem vydal 8. listopadu 2015 na tento nový kanál, který jsem si vlastně v tu dobu založil, nechtěl jsem používat ty staré, se jmenovalo Konzumace 50 živých červů a vypadám tam jako úplný blbec. Mám tam afro a ne, vůbec to už nejsem já. Ještě to souviselo vlastně s tím Facebookem, kde jsem si ho chtěl trošku jakoby ten YouTube nahypovat tím, že jsem na Facebook dal obrázek nebo fotku, že myslím za 5000 nebo 8000 lajků nebo něco takového s ním 50 živých červů a lidi si říkali, ne, to přece nejde. Ano, já jsem v tu dobu s tím neměl vůbec problém, neříkám, že dneska bych měl, ale dneska v době koronaviru a takových těch věcí bych si to asi úplně nedovolil jíst. Ale i tak, udělal jsem to a to video bylo celkem populární a já jsem prakticky s jedním videem získal přes 4000 odběratelů, což sakra, někdo na to dělá 2 roky a stále tohle číslo nemá. Buďme upřímní. Ale já jsem se na to pak vykašlal, já jsem neměl ani svoji techniku na natáčení a tak dál. A až v roce 2016, což je necelý rok potom, co jsem vydal to první video s těmi červy, jsem si řekl, že si koupím techniku a začnu točit. I když jsem vůbec nevěděl co. Natočil jsem tam i video, co budu točit, že budu točit různé pranky, challenge a tak dál. Ale stejně jsem pořád nevěděl, čím bych mohl lidi zaujmout. Nevěděl jsem to. Ke konci roku 2016, myslím, že to byl říjen, listopad, prosinec, jsem začal točit různé básničky, různé právě tady toto vyjádření. Pak jsem tam udělal i fake kauzu s tím, že mi jeden kluk na Kraftkonu dal pěstí do obličeje, ale bohužel jsem si držel špatnou stranu, takže už v tu dobu lidi věděli, že to je fake. Možná vás zajímá a možná to spoustu z vás neví, co mě vlastně na tom YouTube odpíchlo a jak jsem teda začal být známý na YouTube. Spoustu lidí si totiž myslelo, že když mám ten Facebook se 100 000 lidí, se 100 000 lidmi teda, se 100 000 vlastně fanoušky, dejme tomu, takže automaticky všichni přejdou na ten YouTube. Ne, bohužel to takhle nikdy nefunguje. A když jsou lidi u vás zvyklí na to, že děláte fotky, tak prostě po vás chcou fotky. I když pár jedinců, co chtělo, abych točil na YouTube, se taky našlo, samozřejmě, jak jsem říkal. No, psal se leden 2017 a jak si můžete všimnout, z roku 2012 jsme najednou už v roce 2017, což byl můj jeden asi z prvních takových velkých milníků, protože v tu dobu jsem natočil první díl Píšu textem písní. Ano, nebyl jsem první v Česku, který to dělal, ale byl jsem první, kdo to dělal úplně jinak než ostatní. Ostatní si totiž vzali nějaký text písně, dali ho tam a nechali to jenom jakoby přespívat toho zpěváka, toho autora. Já jsem to dělal s tím rozdílem, že jsem do toho otevíral pusu a to se spoustě lidem líbilo, ale velké spoustě taky nelíbilo, protože je pobuřovalo to, jak otevírám tu pusu do toho zpěvu. Já si pamatuju, že jsem natočil toto první video a sklidilo to neskutečné ohlasy, protože v tu dobu bylo populární do názvu dávat něco jako prsa,
mužské přirození a tak dál. A mělo to víceméně fakt desítky až statisíce zhlédnutí. V tu dobu nebyl žádný žlutý dolar, žádné omezování, takže nebyl s tím vůbec žádný problém. Já si pamatuju, jak jsem natočil asi druhý nebo třetí díl z této série, protože se to lidem opravdu líbilo. Odešel jsem pryč do obchodu, vrátil jsem se zpátky domů a třeba z 8000 sledujících, nebo vlastně odběratelů na YouTube, jsem měl najednou 12. A jak jsem se díval na ten živý přísun, to živé zvyšování těch odběratelů, jak přicházeli pořád noví a noví, to byly desítky, desítky lidí za minutu. A tohle bylo naprosto šílené, měl jsem prostě přírůst třeba 4 až 5 tisíc lidí denně a motivovalo mě to strašně točit. Lidem se to líbilo, lajkovali to, některé videa mají desítky tisíc lajků, 40, 50 a tak dál. To byla první věc, která mě tak trochu odpíchla na tom YouTube a samozřejmě není to to, čím jsem dneska známý. Nikdo si na to nespomene, nikdo o tom nic neví, ale k tomu se dostaneme později. Já mám v mobilu zapsané takové hlavní milníky, protože bohužel si všechny úplně nepamatuju, o tom, jaké kauzy vznikaly a proč jsem se vždycky stával známějším a známějším, proč na mě vznikaly reakce a tak dál. Takže vždycky nahlédnu a pobavím se s váma o tom. Nevím teda úplně vždycky přesné datum, mám tady vždycky jenom měsíc a rok. První věc je duben, potažmo červen 2018, což byla první moje kauza popelnice. Našel jsem iPhone v popelnici. Ano, to byla první kauzička, první video, které donutilo lidi na mě reagovat. Podle mě úplně první, kdo na mě reagoval, byl Vláďa a Píta, Péťa TV, asi si ho pamatujete. A mě to v tu dobu, řekl bych, celkem mrzelo, protože jsem věděl, že jsem udělal asi přešlap s tím, že jsem udělal fake video, kde nacházím iPhone v popelnici, i když vůbec v popelnici nebyl a vůbec to nebyl iPhone 10. Vláďa natočil video jako reakci a mě to neskutečně na jednu stranu potěšilo, že někoho zajímám, ale na druhou stranu jsem si říkal, tohle asi není úplně dobré. Dlouhou dobu nebyla žádná podobná kauza, nic nového špatného v uvozovkách jsem neudělal, ale pořád se tohle se mnou táhlo. Já jsem natočil, myslím, celkem 3 nebo 4 díly s tou popelnicí, i přesto, že pak jako na mě reagoval, protože se mi to nějakým způsobem začalo líbit. No a asi 10 měsíců, možná skoro rok v kuse mi lidi psali, ať zaležu zpátky do popelnic, ať si jdu prohrávávat popelnice a tak dál a tak dál. Já jsem se tomu nedivil, ale přišlo mi to už celkem, řekl bych, i trapné. Druhá, ani neřekl bych, kauza byl srpen 2018, kde vzniklo mé nejsledovanější video na kanále Fake bitka s PC-em, což je takový ten úřvaný chlapík, pro mnohé z vás starší muž, se kterým jsem se domluvil, že uděláme nějakou fake aféru a fungovala. Fungovala opravdu hodně. Pokud jste to video neviděli, můžete se podívat, určitě ho na kanále někde najdete, dáte si nejsledovanější nebo napíšete vlček PC a máte to. Nebudu to tady asi úplně rozebírat. Mimochodem, já se furt omlouvám, že tady hýbu s tím záběrem, ale venku trošku svítí sluníčko a ty paprsky se mi úplně nelíbí. Každopádně, další věc, jedna z těch závažnějších, kterou jsem dělat úplně neměl, ale bohužel to jsem si vždycky uvědomil postupem času. Únor 2019, vydávám se za fake policii, nebo vydávám se za policii a prankuju fanouška. Jo, tohle byla opravdu blbost, se kterou jsem měl dokonce i problém, kvůli které jsem měl problém. A nebudu to tady úplně rozebírat, naštěstí to dopadlo dobře. Ale o co šlo? Šlo o to, že jsem se vydával za policii a prankoval jsem nějakého fanouška, což samozřejmě byl fake. Ten fanoušek v uvozovkách jsem byl já a psal jsem si sám se sebou z druhého účtu. Ano, trpím trošku schizofrenii, co se dá dělat. Takové věci už prostě dělat nechci a opravdu jsem si uvědomil, že tohle jsou fakt blbosti, které hraničí se zákonem, protože samozřejmě vydávat se za policii je trestné a nezákonné, ale to jsem v tu dobu nevěděl a šlo mi jenom o čísla. Bohužel. Možná to některým z vás dojde, ale teď přichází ta největší kauza, která mě za celou dobu postihla a možná za poslední rok nebo roky i celý internet, teda aspoň YouTube. Březen 2019, proč chodím s 13letou holkou? Toto vyjádření možná spoustu z vás ani neví, už na kanále nemám, ale to je jedna věc. Druhá věc, že první vlastně přišel Péťa, Píta TV s videem Ondra Vlček chodí s 13letou holkou, musíme ho zastavit. A já v té euforii, v takovém tom měl jsem strašnou potřebu jako ze sebe dostat to vyjádření, ty informace, co jsem chtěl říct, a proto jsem na to reagoval. Sice úplně špatně, ale to taky s odstupem času vím, ale úplně tady nechci řešit jako ten vztah jako takový, jenom to, že tohle mě opravdu neskutečně zviditelnilo a nejenom mě, ale i Verču samozřejmě.
A co si tak pamatuju číselně, na story, na Instagramu jsme z ničeho nic měli kolem 100 000 zhlédnutí, což jako na Instagram úplně wow. A byly tam vidět i návštěvy profilu za poslední 3 dny a to si pamatuju v tu dobu, no, 600 000 za 3 dny, což v dnešní době to je pár tisíc, pár desítek tisíc a v tu dobu nevím. Spoustu lidí mi říkalo, že bych měl uvažovat marketingově a že jsem to mohl zpeněžit. Lidi, já jsem měl úplně jiné starosti, než uvažovat právě o YouTube, proto jsem ani moc v tu dobu netočil. Já jsem řešil úplně jiné věci a nechtělo se mi řešit takové to. Protože každý YouTuber, každý reakční YouTuber, dokonce i nereakční, v tu dobu tvořil videa, což ano, bylo pochopitelné, já se nějak nechci obhajovat. Jenom si pamatuju na to, že to nebylo pro mě, ani pro Verču, to už vůbec úplně lehké období a asi bych šel radši dál, protože v tento rok se toho stalo ještě hodně. Máme tady další měsíc, červenec 2019, kde přišly dvě zásadní věci, ale nevím, jestli bych řekl, že to byla nějaká kontroverze. Začal jsem točit video s Pennywisem, nemyslím tu sérii, kterou točím teď jako děsivý clown, ale 3 videa, kde jsem natočil s malým Pennywisem, potom nakonec i odhalení a všichni věděli, že to je Verča, nebo všichni to nevěděli, spoustu lidí si to myslelo. To je jedna věc, která zase vzbudila trošku kontroverzi u lidí, vzniklo několik reakcí od vlády a tak dál. Druhá věc, v tu dobu jsem chtěl znovu být trošku víc populární, nebo Verča už se tolik neřešila, tak jsem si řekl, že něco zase udělám. A jelikož mě v tu dobu spoustu lidí nenávidělo, tak jsem v červenci dal na Instagram fotku, kde mi někdo psal, za kolik lajků smažeš svůj YouTube. A já jsem napsal ze srandy 100 000, protože jsem si říkal, dobře, jako vím, je tady spoustu lidí, kteří mě nemají rádi, ale 100 000, to nemůže nikdy padnout. Padlo. A asi za 2 dny. Já jsem byl neskutečně jakoby nadšený na jednu stranu, že tolik lidí mě zná, protože mimochodem likel mi to i Leoš Mareš, což jsem nechápal a nechápu dodnes. Ale na druhou stranu hodně smutný, protože jsem svůj profil, svůj YouTube samozřejmě mazat nechtěl, tak jsem právě, jak jsem mluvil na začátku, smazal jeden ze svých starých YouTube kanálů. Spoustu lidí mě za to obdivovalo, že wow, super tah, ale velká část, řekl bych, že většina řekla, že jsem loser a že něco takového čekali. Samozřejmě, opět mě lidi přestali mít rádi, když někteří teda začali. Možná. Další věc je tady srpen 2019, i když červenec a lomeno srpen, protože vznikly 2 videa. Na konci července vzniklo Psaní s divokým lvem, v srpnu vzniklo Hledám divokého lva v přírodě. Nevím, co k tomu mám říct, pokud víte, tak víte, pokud nevíte, tak nevíte, ale já se k tomuto úplně nechci vracet. Není to nic, za co bych se styděl, ale taky to není nic, co by bylo úplně extra. Já netvrdím, že bych podobné video nenatočil znova, protože i když si se mě dělali lidi kvůli tomu srandu, sam jak řekl potom Duke v podcastu, to není nic, co by někomu ubližovalo a lidi měli mě akorát za blbečka, to je sice pravda, to mají pořád, ale to jsem neřešil. Listopad 2019. Přežije prasečí hlava v Coca-Cole 24 hodin? Toto video u mě na kanále originálně bylo asi den a půl a mělo jenom 37 000 zhlédnutí a já jsem toto video potom dal soukromé, protože jsem si řekl, že jsem asi trochu přestřelil, nebylo to úplně chutné, když to řeknu slušně. Ale šlo o to, že spoustu lidí si toto video stáhlo, dělalo různé reuploady, takže vznikaly i reakce a byly různé bulvární články, což jsem nepochopil, proč tolik lidí tohle řeší, ale jak říkám, nebylo to asi úplně vhodné. A myslím si, že i přesto, že to video u mě mělo necelých 40 000 zhlédnutí, tak o tomhle ví skoro všichni. Teď se dostáváme už do roku 2020, kdy tady je spoustu věcí zase spojených s Verčou a proletíme to celkem rychle. Květen 2020 byly 2 základní věci. První byl Girlfriend Tag s Verčou, kde jsme se bavili o dítěti, o svatbě a o různých našich plánech do budoucna, kde se nám lidi opět vysmáli samozřejmě. A ještě jedna věc, Verča slaví 15, kde měli lidi zase stupidní narážky, logické narážky samozřejmě, ale chápete, jak to myslím? Ale pro nás to nemělo význam takový, jako si spousta lidí myslela, ale i tak jsme to chtěli dát najevo lidem, protože prostě měla 15. Tak, další hned měsíc potom byl červen 2020, kde jsem Verču ostříhal dohola, potom na začátku července nebo ke konci června i ona mě, takže jsme byli oba dohola, což si možná pamatujete, že bylo pro ní celkem dost emotivní a
Neřekl bych, že to byla úplně jako kauza, ale taky byly nějaké reakce a hodně se to řešilo, že co ten Vlček ještě pro ty peníze neudělá. Samozřejmě, nedivím se tomu, že si to lidi mysleli, protože to tak skutečně bylo. A jak říkám, já se, ne že bych se za to styděl, ale chtěl jsem se trochu změnit, proto jsem taky, jak se za chvilku dozvíte, nebo jak za chvilku připomenu, byl na tom podcastu a tak dál. Srpen 2020, tady mám napsáno 4 věci, myslím, a to bylo úplně nejvíc, já nevím, jakoby, sice se nic moc extra nestalo, ale byl to pro mě třeba na YouTube nejúspěšnější měsíc, co se týká úplně všech aspektů. Mám tady napsáno za prvé Děsivý clown, což byla série, kdy jsem začal točit aktivně videa s děsivým clownem, které mají 100 tisíce zhlédnutí, prostě některé tam mají i 400 tisíc, což pro mě je neskutečné jako na můj kanál a na to, že vlastně tento nápad ani není můj, ale je ze zahraničí. Sice to točí i Fizi, ale trošku jinak než já, ale to jste si asi všimli. Potom tady mám Alzák, což taky jako bylo zajímavé video, kde jsem hledal s Matějem Alzáka v lese. A ten Alzák je mimochodem momentálně tady, pořád ho mám doma, pořád jsem ho nevyhodil. Takže to taky bylo takové zajímavé video. Potom s Verčou, další dvě věci, takže vlastně 5 věcí za ten srpen. S Verčou tady mám dvě věci teda. Čekáme miminko a rozchod. Čekáme miminko, to jsme ještě točili video, že jsme dělali prank na lidi, jak se bude naše miminko jmenovat, kdy bude porod a tak dál, protože Verča měla 15, tak už jsme využili teda nějak toho, že prostě je to legální a stejně to pobouřilo lidi, protože jsme si dělali srandu, ale my jsme to brali pořád jenom jako takový prank na fanoušky, ale vím, opět to byla blbost. Potom po pár dnech nastal rozchod. S Verčou jsem se teda v srpnu rozešel, o tom asi spousta z vás ví, možná někdo ne, to je jedno. Často se mě lidi dneska ptají, Ondro, si pořád s Verčou? Odpovídám, ne, nejsem. Poslední věc, která nebyla vůbec dobrá, které lituju asi úplně nejvíc, je boyfriend tag. Vlastně pár dní, asi týden po rozchodu s Verčou jsem natočil video, že mám kluka. Což nebyl vůbec dobrý nápad, protože u LGBT komunity nebo skupiny lidí, která to podporuje, která to řeší, to vzbudilo neskutečné halo. Já se tomu vůbec nedivím. Tady opravdu normálně se vzdávám všeho, protože vím, že tohle byla fakt blbost, tohle byl fakt přestřel a něco takového už bych nikdy nenatočil, protože ač to teda nemělo vyznít jako nějaký výsměch této komunitě, já proti ním absolutně nic nemám, říkám to tady znova upřímně a otevřeně, tak vím, že spoustu z nich si to tak převzalo a strašně mě to dodnes mrzí. V říjnu ani v listopadu se nic nestalo, to jsou měsíce, které máme teď a co nám zbývá? Září 2020, kde máme dvě důležité věci. První věc je moje oholené obočí, které už mi celkem dorostlo, byl to prank na mě, dost zvláštní věc. A ta důležitější a asi věc, která mě v té kariéře posunula nebo mohla posunout úplně nejvíc, byl podcast s Dukem, který má skoro 700 000 zhlédnutí na YouTube, což je sakra dost. A šlo tam o to, že jsem se tam nějak jakoby vyspovídal ze svých činů, řekl jsem, co vím, že jsem dělal špatně a tak dál. Asi všichni víte, protože má 60 000 lajků, myslím si, že všichni z vás to určitě viděli, pokud ne, tak se na to ještě pořád můžete podívat, všechno si najdete na YouTube. A tohle byl vlastně můj průchod životem, průchod mým internetovým životem, který se právě od toho YouTube začal dotýkat i reálného života a to celkem dost, ale to vám asi všem dochází. Spousta lidí si myslí, že jsem slavný. Ne. Když byla ta největší kauza s Verčou, tak samozřejmě lidi v reálu se na nás dívali, poznávali nás, protože to nebylo jenom na internetu, bylo to i vlastně v televizi, dejme tomu, nebo na různých bulvárních stránkách, které sledují i starší než jenom ti jako lidi, nebo ti puberťáci, kteří sledují YouTube a tak dál. Takže ano, lidi nás znali, ale že bychom to měli tak, že jsme vyšli a nemohli bychom se zbavit paparazzi, to úplně ne. Tohle bude teda pro dnešní video už úplně všechno. Já doufám, že jsem na nic důležitého nezapomněl. Pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste další podobné videa, třeba nějaké storytime a tak, můžete mi dát like, pokud ne, tak samozřejmě dislike, to nějak pochopím. Pokud se ti ale dnešní video líbilo hodně, můžeš to sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi se ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mi ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra Vlček, průchod životem. A u dalšího videa zase čau.